Dámy a pánové, já vás vítám u další, myslím si, že už je to 7. epizoda, tady ze hry Anno 1800. A jestli si pamatuju dobře, tak minule jsme si tady založili kolonii v Novém světě na ostrově La Isla, což teda jako znamená ostrov, jo, ale od minule nám tady ještě chybí vyrobit, máme tady pastvinu pro alpaky, takže v celou farmu pro alpaky, tak nám tady chybí akorát výrobce ponč. A mělo by to být to poslední, co tady naši jornaleros budou potřebovat, aby byli spokojení. A my jsme mohli upgradenout a tím pádem mít další třídu pracovníků a další prostě výrobny. Tak, co se týče spokojenosti, tak dokonce už začínají mít nějaký ten rum. Což je dobrý, jo, vám chybí troška pracovníků, ale to se spraví s tím, zase jak oni dostanou ty ponča, tak by to mělo být asi OK. Jo, jasný, tady tím, že oni se nedostanou přímo do skladiště, kde já tady nemám ani zatáčku, jo, tím jak se nedostanou úplně do skladiště, protože tady jim chybí prostě dvě políčka, jo, tak nemůžou tu cukrovou třtinu skladovat a jediný, kam ji dokážou odvést, jsou ty právě výrobny rumu. Jo, a tady vidíme, že vlastně tenhle má úplně plný sklad, tenhle má skoro plný sklad, jo, ale zaváží ho tahle ta farma, takže tady v momentě, jak se to rozjede, jo, tady zase tím, že mi tady chyběl ten jeden čtvereček, tak se nedostali do přístavu. Tím pádem teď už by to mělo být asi dobrý. No, máme tady nějaký úkoly. Postav policejní stanici, měj 300 jornaleros. Takže policejní stanici bychom jim postavit mohli, až budeme mít těch 300 jornaleros. Takže se vrátíme do starého světa, zkontrolovat, jak to tady vypadá. Ale tady v Ditchwateru bychom měli být v pohodě. Pořád teda probíhá nějaký ten festival. Dělají se mi tady nějaký ty frigaty. Jo, jako já mám ve zvyku říkat frigata. Jo, ono jako v češtině je to fregata. Ale frigata jako je to v angličtině. Jsem zvyklý na tenhle ten spíš anglický tvar. Jo, tady nám jedna frega teda. No, fregata. Jezdí s tím chmelem. To by taky mělo být v pohodě. Jo, tady co teda, tak máme plný skladiště dřeva a plný skladiště prken. Že čistě teoreticky můžem nastavit, že pokud někdo bude chtít prkna, tak mu jich 25 klidně prodáme, když bude mít plný sklad. Jo, stejně tak ryby můžeme obchodovat. Jo, není to něco, na čem bychom asi zbohatli, ale je to pár peněz navíc. Jo, navíc tím, že to dám takhle jako pasivně, jako můžete si to kupovat, tak nemusím řešit žádný jako transport lodí, nic takovýho. A jo, můžete vidět, že zrovna třeba tady jako Sir Archibald jsem zrovna přijel. Jo, měl by tady zakotvit a možná teda něco nakoupí. Uvidíme, můžeme na to takhle chvíli počkat. Teda jestli to tady nebudeme jako čekat 2 roky, ale mělo by to snad za chvíli ten obchod proběhnout. No, ale tady jediný co, tak zase je to jediný skladiště na ostrově. Takže možná by potom stálo za toho upgradeovat, na to bychom teda potřebovali cihly. Jo, vidíte, že koupil 25 ryb, 25 prken a máme za to 500 peněz. Což říkám, není to žádný vejvár, ale je to lepší jak, já nevím, drátem do voka. No, tady můžete vidět, jak probíhá ten festival, jo, vidíte, že ti lidi jsou prostě v ulicích a slaví. No, což říkám, ta hra má milion takovýchhle krásných drobných detailů a je to na ní úplně skvělý. A co se týče, jo, krom toho, že máme už hotovou tu jednu fregatu, tak co se týče teda produkce, tak dřevo v pohodě, respektive když to dáme takhle, tak vlastně jediný, co není v pohodě, je ten chmel, ale to je proto, že my ho jako dovážíme z toho bajonetu. Jo, jinak. No, dobře, ještě guláš by to chtělo trošku víc produkovat, ale jo, ale to je proto, že
konzervy spotřebují vlastně, jako konzerva se vyrábí minutu a půl, jo, kdežto guláš se vyrábí 2 minuty, proto tady je ten jako disbalanc. No a vlastně co jsem chtěl, tak vyrábět i ty šicí stroje, na což bychom teď už mohli mít. Tak máme tady nějaký úkol, dostaneme kněze. To se mi asi nevyplatí. Takže sorry Beryl, quest pro tebe dělat nebudu. Ale postavíme teda tady výrobnu na ty šicí stroje. Jo, zase chybí nám na to řemeslníci. Ale to vyřešíme. No, vyřešíme to asi jak jinak, než postavíme další čtvrť farmářů a upgradeneme další domy tady řemeslníků a tady mám školu, že? Možná by bylo dobrý jednu školu potom dát někam k tomu přístavu. No nic, upgradeneme tady jednu řadu, možná dokonce můžeme. No, to je jedno, zatím jednu řadu, pak můžeme upgradenout i tu druhou. Jo, tady mi furt naskakují nový a nový expedice, ono se toho dá využít. Jo, vidíte, že jsou tady různý typy, jo, například lov pirátů. Jo, vždycky se liší ta odměna, tady získáme nějaké pirátské poklady. Pokud vám ta expedice vyloženě nelíbí, tak ji můžete úplně jako odstranit, tudíž místo ní potom naskočí nová, nebo ji můžete jenom zavřít a zůstane vám tady. Co se týče zoologické expedice, tak tam dostaneme nějaký zvířata, jo, které potom můžeme dát do zoo a mít za to nějakou tady krásu nebo atraktivitu města. No a záchranná mise, jo, tak to je potom o tom, že dostaneme nějaké specialisty. Akorát tady na to bacha, každá ta expedice má nějakou obtížnost. Jo, samozřejmě dvě lebečky už jsou horší než jedna, takže je potřeba se na tu expedici líp připravit. Tak, nicméně, my tady máme tuhletu fregatu jménem Medúza. A můžeme asi udělat jednu věc. Já ji naložím. Jo, naložím do ní nějaký cihly, naložím do ní nějakou ocel, abychom si to dovezli do nového světa. Jo, takže něco jako 30 cihel, klidně 40 ocely a nějaký zbraně tam dokonce mám. Ale takhle to bude stačit, jo, a zase tady pomocí toho přesunu můžete dát přímo jenom nový svět, ona pak zůstane na kraji mapy, a nebo můžete přímo říct, hele, dopluj na La Isla. No, dobrý, s tím se můžeme sem přepnout, jo, máme tady nějaký questík. Jo, takže máme za úkol vlastně postavit kapli. Což je v pohodě, to není až zas tak drahý. Dokonce ona se pěkně vleze sem. A co teda, tak tím postavíme i tu policejní stanici. No, ta policejní stanice, protože máme na to quest, tak hold jako, proč ne, jo, zase nám tady hoří. A máme teda úkol najít 3 Pyrforiany. Jo, což zase je tady ten hledací úkol. Takže pojďme se podívat, jestli tady někdo je. Jo, tady je jeden podezřelý, co tady chodí s pochodní v ruce. Tady je druhej. Jo, naštěstí tím, jak mají ty pochodně, tak trošku jako svítí. Jo, takže se dají najít celkem jednoduše. Pokud teda je člověk jako vidí. Tady ještě někde nějaký tady je. Jo, tak další jednoduchý úkol splněný. Tak, tady máme všechno do plusu, takže to je v pohodě, to můžeme vydat tak, jak to máme. No a máme zase vyzvednout tady jednu skupinu uprchlíků, jenže já tady zatím nemám žádnou loď, takže potom využiju tu fregatu, která mi sem dopluje, abych ty uprchlíky odvezl a tím pádem měl další
Další úkol hotovej. Tady hle od Izabely. No. My jsme tady na tom rumem. Jo, to se nám vrátila loď do starého světa. Jo, vidíte, že vám tady ty jako upozornění chodí celkem v pohodě. Jo, tady aktuálně teda vyložíme to, co máme. Jenom ať máme tu loď připravenou. Přemýšlím, jestli tu loď poslat na nějakou další expedici. Jo, třeba na ten lov pirátů. Můžeme se podívat. No, tak jako zrovna ta fregata má mnohem lepší statistiky. Jo, námořní mocnost 20, navigace 10. Tadle má námořní mocnost 3, navigace 2. Jinak stejný počet pozic pro náklad i pro předměty. Že bychom vzali tuhletu fregatu, tady lakomce, poslali ji nám na expedici. Možná bude lepší. Jo, tady máme takřka jisté. Takže to je v pohodě, jo, případně bychom mohli přidat nějaký zbraně, ale to asi nepotřebujeme. Co se týče lovu, tak tady bylo dobrý to uhlí. Jo, teda samozřejmě, jako když už tak už bereme 50%, tím pádem máme tady velmi jako pravděpodobné. Co se týče síly, tak dostanou nějaký maso. To je námořní mocnost. No. 10 masa by mohlo stačit jako extra příděly. Bychom mohli zvýšit. No, víc než pravděpodobné se asi nedostaneme, takže tady nemusíme dávat tolik toho jílu. A místo toho jim dáme něco, já nevím. Něco, no. No, třeba tady kořálku, protože můžou to použít. Jo, je tam, vždycky jsou tam i takové jako rádoby vtipné popisky, jakože než to svinstvo pít, je lepší se s tím namazat, jo, takže jako nějakou dezinfekci to použít potom můžeme. Co se týče předmětů, tak máme tady, no můžeme si vzít nějaký tady předměty, jo, jenom teda, aby to se dalo dát do těch slotů, tak by to musel být vložně předmět pro loď, jo, tím, že tohle není předmět pro loď, ale je to, no, herečka, takže bude asi někde jako, já nevím, v radnici nebo někde tam, tak bychom ji museli dát tady na ty místa těch věcí, jo, takže sice by nám to přidalo diplomaci a víru, ale prostě ty sloty na to aktuálně nemáme, takže s touhle fregatou zahájíme misi nebo expedici. Tak, dobrý, tadyhle vlajkovou loď si necháme asi v přístavu, jo, vidíte, že ona si dojede prostě do přístavu pro ty věci, co jsme jí přiřadili. A pak odjede teda mimo mapu. A podle toho, kam potom popluje, jo, protože, jak už jsem minule ukazoval, jo, tohle je ten lov pirátů, myslím, že tam se mi poslal. Takže to by mělo být v pohodě, jo, potom tady je nějaká ta záchranná mise. Ještě by měla být, jo, tady ještě ta zoologická expedice, tady ve starém světě. Takže takhle. No, chtělo by to ty klipry, nebo ideálně i ty řadové lodě, protože to jsou jako nejsilnější plachetnice, co se týče bojové síly. Pak bychom mohli začít šikanovat třeba tady pirátku Anu. Nicméně, jak jsou tady na tom? Tady jsou na tom dobře. No, přemýšlím, že bychom udělali nějaký upgradey zase, ale jako vypadá to, že máme všechno, jo, jako tíhle si nestěžují, potřeby mají naplněný. Tady jediný, co jim chybí, je varieté. A na to aktuálně nemáme materiály, ale jinak to není problém, přidat jim spokojenost. No a tady jediný, co tak jim chybí, ten rum. No a stejně tak těmhletěm potom v rámci životního stylu bude chybět rum, což nám přidá dělníky. No takže možná... No koukneme, jo, tahle medúza, kterou jsme vyslali do nového světa, tak teď je na kraji mapy, jo, právě opustila mapu.
Takže už by měla jít vidět tady na té globální. No minimálně každou chvíli by se tady měla objevit. Každou chvíli, no. Takže to možná bude chvíli trvat. Ale potom tam půjde vidět. Co mi? Možná bych mohl vzít tu loď, která tady nemusí jenom stát. A zase ji trošku vyslat. Řekněme na průzkum. Trošku objeví zase kousek. Jo, další mise. Super, nebo další expedice. Jo, tenhle tady čeká na obchod, protože teď tady obchoduje jiná jeho loď. Tohle by se dalo vyřešit, jo, protože aktuálně mám tady jenom jedno molo, nebo jeden slot na lodě, na obchod. Ale vy tady můžete vlastně v rámci řemeslníku a tohle středního přístavu, tak máte tady tyhle ty mola, jo, který prostě přidávají další, no, řekněme, sloty pro obchodování. Jo, samozřejmě dobrý je dát někde, aby vám to nezabralo prostě celou plochu toho přístavu. Ale dá se toho potom využít právě k tomuhle, aby mohlo obchodovat víc lodí zároveň. Jo, případně nemusíte, nebo nejste limitováni tím, že musíte stavět jenom tady od té, řekněme, hlavní budovy přístavu. Ale pokud někde na tom ostrově máte další tyhle ty pláže, jo, tak není problém ty mola postavit třeba tady. Jo, bude to fungovat taky dobře. Jediný co, tak prostě je potřeba k tomu natáhnout cestu. Jo, a na co je dobrý myslet. Takže i tenhle ten přístav, na něho může být zautočený, takže je dobrý si sem dát potom nějakou obranu. Jo, takže na to je potřeba trošku myslet. Opravárenský jeřáb by se možná taky dřív nebo později zhodil. Akorát na něho nemám teď ocel. A co by bylo fajn, tak asi udělat tady to veřejné kotviště. Jo, tady vidíte, že to nejde dát libovolně jako do vody, ale musíte to opravdu napojit na břeh, jo, prostě jinak než takhle to nepostavím. A co dělá veřejné kotviště je, že dovoluje vlastně turistům, aby mohli navštěvovat tenhle můj ostrov. Jo, tady potom vidíte vlastně, jako že máte další návštěvu za až někdy jako půl hodiny. Jo, potom tahle ikonka nebo tenhle ukazatel té loďky takhle postupně jde okolo. Máte teda nějakou atraktivitu toho města, to potom ta statistika podrobnější je tady. Kde jsem nabral 30 kultury, aha, jo, to je z toho festivalu. Jo, takže potom podle toho, jakou máte atraktivitu města, podle toho vám potom přijíždí turisti a z toho máte pak peníze. Jo, plus druhá věc je, že máte šanci, že přijede nějaký specialista a to je potom, to jsou ty postavy, které můžete různě dávat do odborů a do radnice a takhle do přístavu nebo na lodě a tak, jo, takže potom můžete vlastně i získávat takhle ty specialisty jako zadarmo. Tady by to chtělo objevit. Už je to takhle kolem toho mýho ostrova. Tak už je tady vidět. Jo, tady už vidíme tu naši loď, tu medúzu, jo, jak pluje vlastně do nového světa. Ono teda dobře, není tady ta linka, ta se tam objeví v momentě, kdyby to byla obchodní trasa. Ale tady vidíme potom toho lakomce, že vyráží k této expedici a bude tam za něco jako 8 minut. Takže v pohodě. No. Jasný, zase příliš moc převozníků. Koukneme, jak jsme na tom s výrobou. Kromě toho rumu jsme asi v pohodě. Ale tady trošku výroba železa nestíhá, ale to je... Nevím proč, protože tady jedou na 100%, že by měli dělat 4. Maximálně, že jo, my máme plný skladiště, takže ono se to utřepe, jo, s tím, že teď už spotřebujeme 4 železa, takže to je OK. Klobásky, no,
tady bych chtělo to trošku popostrčit, protože nám vzrostla spotřeba, jak jsme upgradeovali lidi. Jo, mouka taky jsme tak nějak jako na hraně. Oblečení vypadá vyrovnaně. No a ostatní věci jsou v podstatě meziprodukty, kde nějak jako to je dobrý. Jo, jinak když by vás zajímalo, tak se dá nastavit třeba to spotřební zboží, což je to, co vás většinou zajímá, jestli stíháte nebo nestíháte vyrábět, protože většinou se snažíte ty řetězce mít jako vyrovnaný. Jo, kde potom jako samozřejmě můžete si podívat na stavební materiál, jo, vidíte, že třeba dřeva vyrábíme 12 tun za minutu, oproti tomu prostě oken třeba jenom tunu za minutu. Jo, přírodní materiály, to je takový to typický, co někde těžíte. Jo, tady třeba to železo, jo, to jako taky plný sklad bez tak, proto to takhle lítá. Jo, zemědělské produkty, anebo potom nějaké meziprodukty. Jo, tady říkám jediný, co tak ten guláš, ale je to tím, že guláš vyrábíme 2 minuty jeden, kdežto konzervárna chce za minutu a půl jeden a nechce se mi úplně stavit jako 3 výrobny guláše a 2 konzervárny, aby to bylo vyrovnaný, protože stejně tolik těch konzerv zatím nepotřebujem. Jo, vidíte, že ta jako spotřeba konzerv je tady někde jako no 0,5 možná, jo, nebo něco takového. No. Ale jinak se nám daří. Všechno šlapé. Já si tady naklikám zase. Ne, to je špatná loď. Tady jsem si omylem. No, naštěstí jsem si neposlal. Ono teda, když bych jako, můžete samozřejmě vzít loď, která jezdí na nějaký obchodní trase a někam si ji poslat. Jo, jediný co, tak vidíte, že vám to vyhodí error, nebo jako varování, že máte malý problém na jedné z tras. A když chcete, aby se ta loď vrátila na tu trasu, tak jenom takhle prostě vrátíte, jo, případně samozřejmě můžete pozastavit, jo, případně otevřít si tu nabídku těch obchodních cest a dělat tam nějaký úpravy, jo. Tady samozřejmě, když si na tu cestu najedete, tak vám to ukáže, odkama kam ta cesta vede. Tak výborně, medúza nám připlula sem, takže vyložíme to, co jsme po ní chtěli. A zároveň ji využiju na to, aby teda zajela tady pro ty chudáky. A tady, co jsem chtěl, tak jak jsme na tom s těma lidma. Tak, můžeme upgradenout na Obreros. Jo, tím pádem se nám otevřely zase nové budovy. Jo, tady to jako on tady těch budov je teda hodně, jo, ale i tady potom. Jo, můžeme teda využít, abychom si tady vyrábili vlastní cihly. To je jedna věc. Jo, mimochodem cihly tady nějaký mám, takže si tady to můžu hodit nahoru, abych viděl ty materiály. Jo, ale co teda, tak tady je možnost teda zase ty věci z toho řekněme velkého přístavu. Jo, jenom zase potřebuju na to nějaký počet lidí. A co bychom mi mohli... Jo, tady třeba hovězí se pěstuje minutu, takže tady jako na jednu farmu je to mnohem efektivnější. Jo, ale mohli bychom jim teda vyrábět tortily. Abychom je zase trošku boostli. Jo, případně pivo bychom jim mohli dovést. Doutníky, boxerský ring, no. Jo, a tady mimochodem vidíte, že už další level vlastně tady není. Jo, že tady máte jenom ty Jornaleros a jenom ty Obreros. Jasný, na lodi se můžou. Tak, tady to můžeme naklikat přes to menu, nemusíme jezdit po mapě. A právě přemýšlím, co jsem tady chtěl vyrábět, jo, protože možná co udělám, tak je downgradenu zpátky. Jo, jenom tím, že jsem si to odemčel, tak jako OK,
ale aktuálně asi tady nechci vyrábět nic jiného než ten rum, jo, protože ten potřebuju exportovat do starého světa. A co jsem teda chtěl, proč jsem si sem vezl ty cihly, tak abych si tady postavil nějaký skladiště. Jo, a možná něco jako... Ale jsem se netrefil o políčko. Ještě, že máme možnost přesouvat. Jo, zároveň tady nás napadla pyrfuriánská válečná loď. Jo, ale my jim asi v pohodě uplujeme. Vypadá to tak. Jo, případně se s nima popereme potom tady v přístavu. Což by možná nebylo špatný, protože jsem si sem vlastně vezl i nějaký ty zbraně. Tak si tady postavit nějaký dělový věže. Jo, ten samotný přístav tady. Jo, tady má jedno dělo. Jo, a pokud chcete útočit i z lodí, tak je dobrý, aby byla natočena samozřejmě bokem k tomu nepříteli. Protože tyhle fregaty mají prostě děla na boku. Tak, měj dvě fregaty v novém světě, dobře, no. Nemám. Ale... Dobře, tak to mi říkáte brzo. Tak. V novém světě se usazuje kacířský kult bohyně Pyr. Hnutí Sarmentové bylo krutě poraženo, zotročeno. Touží kultisté jen po využití ropy na prosperity, nebo mají nějaké další nekalé plány. Jo, takže necháme tady tuhle fregatu. A... Přemýšlím, jestli sem teda ze starého světa dotáhnout ještě jednu. Protože jako nechce se mi tady úplně budovat přístav, ale tak... Abychom teda splnili quest, tak budeme muset. Jo, jako lodě se budou hodit vždycky. Jo, budeme tady mít nějaký... Jo, nemám peníze teď. Tak rychle zmizely. Ale budu tady mít nějaký aspoň ze dvě dělostřelecký stanoviště. Tím pádem asi budu v pohodě. Jo, jediný co, tak bych to chtělo teda vozit ten rum. Konečně. Ale počkám, až budu mít hotový tenhle ten úkol s těma dvouma fregatama. No a tady chcou po nás, abychom měli nemocnici. Což bude trošku problém, protože nemocnice je za 600 obrieros. A nejsem si jistý, jestli se mi tolik lidí vůbec tady chce jako živit, nebo jak to říct. Co takovýhodle a tady můžeme jednu celou čtvrť vylepšit. Kolik je to? 21, když to úplně namaxujem. Což se nám úplně hned nepodaří. Takže stejně by to chtělo 204, minimálně 3 ty čtvrti. Když to bude namaxovaný, tak mít... Tady jako těch obréros, no. Jenže na to budeme potřebovat tortily, budeme potřebovat kafe, budeme potřebovat buřinky a budeme potřebovat šicí stroje. Což šicí stroje můžeme dovíst. To není až asi takový problém. Ale, no. Musíme teda to město rozrůst. Jo, jak říkám, budeme potřebovat minimálně tři takovýhle... jak to nazvat? Tři čtvrtě. Jo, klidně si ostrov vem. No a možná by to teda chtělo tady posunout ty dřevorubce někam. Někam, kde to bude jako v pohodě, protože tady bude město, no. A
Dáme dřevorubce sem. No, samozřejmě dáme jim sem nějaký skladiště někam. Kde to ideálně nebude vadit. Jo, teď samozřejmě to musíme zase všechno popropojovat cestičkama. Tohle bylo drahý, protože tady jsem postavil takhle hloupě most. Ale tak co už. A jednu pilu můžem dát sem. Druhou pilu můžem dát třeba sem. Makaj na 100%, makaj na 100%. Tím pádem tohle je dobrý. Tohle skladiště... Tohle skladiště přesuneme třeba sem. Tak, princezna nabízí obchodní práva. OK, to je v pohodě, to mě nevadí. Tak, Beryl oceňuje, že jsme uzavřeli obchodní, no, že máme spolu obchodní práva s princeznou. Jo, tady pomažeme cestičky. A tím pádem tady máme hromadu místa. Kde se můžem takhle eventuálně rozšiřovat, jo? Zatím to nechám naplánovaný. Nebudu to stavět teď, ale můžeme se teda rozšířit směrem sem. No a můžeme jim asi teda začít vyrábět ty tortily, ať máme nějaký bonusy. Jo, naštěstí to vypadá, ne. Jo, na tortily potřebujem obréros, na dobytek a na kukuřici potřebujem ty předtím. A vychází to dvě farmy na jednu výrobnu. Takže teoreticky... Kam to nacpat? Na tomhle ostrově je vždycky ten největší problém. Jo, že... Ty řeky jsou tady prostě blbý. A to už jsem říkal minule. Jo, tady máme cukrovou třtinu, tady máme ten rum. Tady vyrábí banány a dělají z nich teda ty pečený. Jo, samozřejmě můžeme zkontrolovat, jo. Už bychom potřebovali další výrobnu na banány. Ponča zatím v pohodě. No nic, no. Když já je budu chtít vyupgradeovat, na druhou stranu oni tím, no, oni taky chcou banány, takže tady si asi nepomůžu. Budeme muset rozšířit výrobu. Ship constructed. That should sour their milk. Takže nějak takhle natáhneme banánovou plantáž. Budeme mít teda víc smažených banánů. No, nám se tady... Jo, tadle se dodělá nebo doopraví. A tady tuhle fregatu teda pošleme taky do nového světa. Tím pádem bude mít splněný úkol. Jasný, tenhle tady vykládá ten chmel. A... Dobrý, tohle bude nějak fungovat, jo, až sem ta fregata teda dopluje. A chtělo by to postupně teda vyupgradeovat. Nebo vyupgradeovat jim ty baráčky, nebo baráčky, produkci věcí. Aby teda mohli být spokojení. Teoreticky tady je skladiště. Když dáme výrobce tortil sem, jo, protože sem se nevleze, tak dojde tamhle do skladiště. Když ho dáme sem, tak dojde do jednoho i do druhého. No,
Okay, tak to zkusíme nacpat někam sem. No, myslíte, že tady narvu dvě farmy? Kolik to chce modulů? 6. 3. 4. 5. No, dobře, tak sem se to asi nevleze takhle krásně. Šestý modul dáme někam sem. Jo, je to občas fakt boj, jak to tady naskládat, aby to trošku ladilo. Jo, což teď to jako moc neladí, ale lepší jak nic. Jo, samozřejmě potřebujeme tady nějakou kukuřici. Takhle trošku taky boj. Respektive tu druhou farmu dám přímo sem a dotáhnu to. A dotáhnu to takhle podél té cesty. Sem a sem. A uvidím, jak se to sem vleze. Respektive ono se to sem jako nějak vleze, jo, ale právě ta otázka je to nějak. Admiral. Tak, dobrý. Takže máme to naplánovaný. Jo, budeme na to potřebovat peníze, což je trošku problém aktuálně. No, něco po nás chce naše expedice. Chrám opičího boha. Zásoby vody jsou na minimu. Můžeme použít diplomacii, můžeme zkusit jim nabídnout nějaké zboží, můžeme zkusit navigaci, anebo si můžeme nechat odebrat morálku. Nic, no, tak zkusíme jim nabídnout nějaké zboží. No, nabízí brambory, tabák, perly, to je... O, hybridní brambory k sadbě. Případně tabák. No, dobře, tak jim nabídnem 10 kořálky, jo, šance na úspěch jisté. Tak jim nabídnem obchod. Místní lidé tvou nabídku okouzlení načiní nás zvol, aby se připojil k jejich rituálům. Tak připojíme se, nebo ne, jenom, bereme jenom vodu, nebudem zabíhat do rituálů. Jo, tím pádem tak tohle pro nás vyšlo fakt dobře. Jo, dáme jí maso, abych nám to neubralo 10 morálky, ale jenom 3 a pokračujeme v expedici. Tak, dobrý. No, tady mě trošku štve, že nemám ty prachy. Jo, ono samozřejmě rychlý prachy můžete vydělat tím, že třeba prodáte lodě. Teda rychlý prachy můžete vydělat i trošku jinak, ale to tady prezentovat nebudu. Jsme na tom tady. Jo, tady jsme to trošku projeli. Takže odhalíme tady tenhle ten pruh. A tady jsme v pohodě, teda krom toho, že zase Máme přebytek dřeva a ryb, ale tak to snad někdo dřív nebo později koupí. A říkám, až zas tolik mě to nevadí, že tam ten přebytek je. Je dobrý, že prostě nemáme spíš nedostatek. Tak, tady jsme na tom taky asi víceméně v pohodě, dokonce máme nějaký jako přebytek farmářů, dělníků i řemeslníků.
čistě teoreticky, jakože můžeme si tady postavit výrobnu rumu, jo, jenže je to prostě o tom, že my tady jediné, co z té výrobny rumu můžeme postavit, je dřevorubecká bouda. Jo, jak cukrová třtina, tak palírna rumu se dá postavit pouze v Novém světě, jo, takže to by tady teoreticky vůbec nemuselo být. A bylo by to ve smyslu, hele, jako doveste si to, jestli to chcete. No a mimochodem za chvíli, já zaznám ty peníze, kurňa. Kdybych měl peníze, tak si můžem potom postavit varieté. Ale, no. Jak jsme na tom s těma šicíma strojema. To je tady bez tak v potřebách. Vyrábíme dva, spotřeba je necelá jedna. Takže to jsme asi v pohodě. Když si tady vyklikáme tyhle věci, tak to aspoň uvidíme líp. No, spotřeba je něco jako 0,5, možná 0,6. Jo, vidíte, že jak to zaokrouhluje prostě. Dobře, klobásky možná budou trošku problém. Chleba jsme tak akorát. Jo, ještě malej kousek rezervu máme. No, takže by to chtělo vyrábět víc klobásek, což... No, vyřešíme to zase tou nejjednodušším způsobem. Prostě rozšíříme výrobu postavením další fabriky. A jo, dokonce i lidi nám na to vystačili, takže to je taky dobrý. Přemýšlím, jestli stavět zoo, ale aktuálně zase nemáme prachy za prvé, a za druhé stejně do zoo nemáme žádný zvířátka. Takže ve výsledku je to jedno. Tady, jo, než dojedou první turisti, tak to bude trvat ještě něco jako 10 minut. Jo, tady je trošku nevýhoda, že ta údržba stojí 400. Ale pokud máte trošku slušnější tu atraktivitu, tak ty turisti vám to zaplatí. Jo, to není až zase takový problém potom. Tak, jak je na tom tady naše vlajková loď, jo, ta si tady jenom tak jako jezdí. Odhaluje tohleto. A ta fregata už je na cestě. Tyhle jsou samozřejmě na té expedici. No. Dobrý. Hele, za mě jako... se nám vede dobře. Respektive mohlo by se nám vést mnohem hůř. Když by na to došlo. Ale... Myslím, že pro tenhle díl zase stačilo. Jo, neudělali jsme toho až za stolik. Jo, teď už ta hra se stává takovou spíš jako pomalejší. Než úplně na začátku. Ale to nevadí, ta hra je o tom jako hrát to takhle na chill, nějak moc extra nespěchat. Jo, tady zase, no, ale jo, zatím relativně stíhaj. Tady máme co, plný skladiště dřeva. Mám to sice nastavený na prodávání, ale aktuálně nikdo asi prkna nechce. No, ale necháme tak zatím a uvidíme se v dalším díle. Tak se mějte, užívejte si života a nazdar.